Ahoj fantazáci, vítám vás u dalšího dílu Fantazy s Martinem. Zase jsem se na vás moc těšil, nějakou delší dobu jsme se neviděli, bylo toho strašně moc, ale mám pro vás přichystané nějaké novinky, nějaké pecky a myslím si, že jednu docela zajímavost. No, pojďme se na to podívat. Jako první knižku jsem si dneska připravil pokračování literárního RPG Galactagon. Budeme se bavit o dvojce. Ještě předtím, než o tom budu mluvit, bych chtěl asi upozornit, že ty, co nečetli jedničku, tak budu trošku spoilerovat, takže když tak přeskočte tohleto, když si chcete uchovat nějaké jako zajímavosti a tajemství. Hledání Uldanů vlastně navazuje přesně na první díl, tam, kde to skončilo, kdy se vlastně jeden z účastníků té soutěže o tu miliardu, myslím, že kreditů to bylo, nejsem si úplně jistý, co to bylo za měnu, rozhodl, že všechny ostatní zavraždí a tím vlastně získá, zůstane jediný a získá tu výhru. Tak našeho hrdinu postřelil, ženu, se kterou žil, a tak nějakým způsobem postřelil a tam to vlastně končilo. Tady začínáme tím, že se probouzí náš hrdina v nemocnici a zjišťuje teda, že soutěž byla ukončena, může se vrátit do hry, můžou mu zůstat věci, které mu zůstaly. Zjišťuje, že nějaké věci mu padly do klína jenom díky tomu, že se účastnil té soutěže. Takže už ho nečekají žádný jako jednoduchý věci. Tamhle jsem našel epický quest a tady jsem našel epický item a takovýhle. Ale o to s větší vervou se do toho vrhne a rozhodne se, že si vlastně tím Galactagonem bude vydělávat na své normální živobytí a na své léčebné výlohy hlavně. A takže si vezme ty věci, které získal a vypraví se propátrávat ty hlubiny toho Galactagonu. A všechno to získává docela větší spád. Ta jednička sice byla zajímavá, ale místy byla taková jako hluší. Tady mám pocit, že jako celou dobu svižně plyne, potkává nový zajímavý NPCčka, dostává se do kooperace s nějakými dalšími hráči a začíná se z něj trošku budovat legenda. Místy mám pocit, že se snažil autor z hrdiny udělat takového toho drsnýho záporáka, BDS, jak známe jako z filmu. Tady se to úplně jako nezdařilo a místy to vypadalo takový dost jako šroubovaně, ale celý to vyvažuje za mě plynutý toho děje. Takže Galactagon 2 má za mě určitě příjemných 7 dráčků z 10. Jako druhou knížku jsem si připravil něco, co samozřejmě nemohlo chybět, a to je Underground Revoluce od Františka Kotlety. Je to pokračování Undergroundu, o kterém jsme už kdysi v nějakých dílech předtím mluvili. Všechno to, jak to skončilo, jak v podstatě do teďkon už Prahy vstupuje nová vláda a někde mezi tím se pohybuje bývalý policajt, což je náš ústřední hrdina, a začnou se dít takové jako zajímavé věci, umírat lidi, objeví se tam jeden padouch, který se vlastně jako rozhodne nastolit nový pořádky a dost se mu daří v tom celou tu společnost jako rozpolcovat. Začne do popředí vstupovat jako hodně víra lidí, že co jiného vám zůstane, když jste úplně na dně v té nejhlubší části metra nebo dokonce jste kanálnici někde v podzemí, jako vám nezůstane nic jiného než víra. No a někteří lidi za to umějí vzít a dokážou se stát novými mesiáši nebo se dokážou stát novými starosty Prahy, že? A to všechno dohromady je docela výbušný koktejl, mezi kterým se musí proplítat náš hrdina, který se snaží vlastně vypátrat, kdo zabíjí vlivné a mocné tohoto města. Díky tomu bude muset opustit i bezpečí Prahy a ten kontrast toho, jak si vlastně ty lidi, co žijou mimo tu hraničenou Prahu, slibují od vstupu, ilegálního vstupu do Prahy, slibní zítřky a všechno bude krásný a růžový. Tak ty, co žijou v Praze, jsou úplně u vytržení toho, že cítí čerstvý vzduch, že tam prší občas, jo, že tam jsou stromy a tak dále. Dohromady si myslím, že Františkovi se podařilo moc úspěšné pokračování. Pak je to zase jako výbušná akce, na kterou jsme zvyklí od Kotlety. Takže celý to na mě působilo a pokračovalo v tom kabátu té jedničky, kterou já jsem si fakt jako oblíbil, byla fakt super. Tohle z toho bylo taky skvělý, přesně to, co jsem očekával, to jsem dostal a ještě něco navíc. Takže za mě velmi exkluzivních 8 dráčků z 10. A jako poslední jsem si pro vás připravil docela zajímavý počin na literárním poli. A to je román ze světa Avengers. Tohle z toho, na to jsem čilou náhodou narazil, když jsem si naposledy procházel komiksy a zaujel mě tam tohle z toho, říkal, konečně vyšel nějaký pořádný tlustý komiks o Avengers, ale tohle z toho je kniha, napsal ji
Dan Abnett, můžeme ho znát určitě ze série Warhammeru a píše, myslím, komiksy Mary a Aquamena, ano, Mary a Aquamena. A tohle to si teda střihnul, což ve finále vůbec nedopadlo špatně. Aspoň to jsem do toho nahlížel, ještě nemám celý přečtený, ale je to spíš postavený na dialozích mezi superhrdinama. Jsou tam přesně ty, který vidíte na přebalu, tady máme Hulka, Thora, Ironmana, Kapitána Ameriku a Hawkeye a Black Widow. A každý z nich je vlastně na nějaký části země a superparouchové mají najednou nějaký jako speciální časový závod, kdo dřív nastolí nový světový řád a každý z těch jednotlivých superhrdinů řeší nějakou krizi v nějaké části toho světa. Z nějakého důvodu nefunguje komunikace, že Thor řeší někde nějaký nárůst magické energie, Bruce Banner si někam pozval jako vědce, ale zvrhne se to. Hawkeye a Black Widow někde v nějakých lesích lovějí nějaký agenty. Iron Man s Ultronem řeší nějaký problémy a samozřejmě Kapitán Amerika mlátí Hydru. A to všechno jsou spíš jakoby povídky, než by to byl úplně celý, jako celý ten příběh, tak nějak se to jako proplítá. Na konci samozřejmě dostanete takovou tu epickou mlátící scénu, kdy se všichni hrdinové potkají a všechny padouchy se sekají na jednu hromadu. Samozřejmě ve knize úplně nenapíšete výbuch nějak jako pořádně nebo souboje superhrdinů nebo to, jak Thor letí za svým kladivem a tak dále. Takže jak jsem říkal, je to hodně postavený na těch dialozích mezi těma postavama, který jsou vysloveně ale dobrý. Fakt jako vyzdvihuje ten celý příběh o pár levelů vejš a celý to dostává potom takový místě jako břitký humorný styl. Možná by bylo lepší, kdyby to fakt jako celý bylo jenom postavené na těch dialozích a nesnažilo se to být jako akčňárna. Ale i takhle je to moc dobrý, myslím si, že vás to bude moc bavit. Teď tady máme náš slovníček a já jsem se rozhodl, protože velmi často mluvím o literárním RPG, tak vám ten celý žánr trošku nějak jako přiblížit ještě o kousíček víc, než už jsem to dělal v těch různých videích. Takže literární RPG je vlastně literární příběh s RPG prvky. Určitě většina z vás někdy buď to slyšela o World of Warcraft nebo o Lineage, a tohle to jsou MMORPG, což jsou teda jako multimassive online nové hry s RPG prvkama. A to je vlastně základním stavebním kamenem toho literárního RPG. Je prostě nějaká celosvětově globálně známá hra, ve které náš hrdina, hrdinové, hrdinky nějakým způsobem fungují, žijou nebo si v ní vydělávají, nebo jsou vtažení. Ještě vsuvka, vtažení znamená, že vás vlastně jako by ta hra vtáhne a stane se z vás digitální já a vaše tělo buď to umře, anebo někde přežívá na přístrojích, ale vy už plnohodnotně žijete vlastně v tom virtuálním světě. Celý je to vlastně ještě rozšířený o to, že aby to takhle mohlo fungovat, tak v těch světech a hrách se většinou používají takzvané haptické obleky nebo haptické rukavice. Určitě jste o tom slyšeli, pokud jste viděli a Ready Player One, to byla taková ta celou kombinéza na sebe s těma rukavicema, kde jste cítili všechno, co se s váma děje. No a díky tomu literárnímu RPG my vlastně můžeme s těma hrdinama procházet tím, jak postupně získávají levely, rozdělují si body, to je jak kdybyste, já nevím, hráli Zaklínače, postoupili na další level a mohli jste mu vybrat nějaký další talent nebo mu přidat nějakou další schopnost. World of Warcraft jste mohli otevírat nový skilly, nějakých RPGčkách jste mohli přidávat talentový pointy k sílu, k obratnosti, k inteligenci. Tak to prožívá ta postava, akorát, že to je vlastně napsané. Takže myslím, že díky tady tomu byste mohli mít už trošku lepší vhled do toho, co se v tom literárním RPG děje. No jsme na konci dnešního dílu. Já jsem si to strašně moc užil. Doufám, že i vy. Někdy jsme se na nějaké novinky, na nějaké zajímavosti. Do budoucna toho mám připraveného moc a moc, takže se zase budu těšit u dalšího dílu. Mějte se krásně a ahoj.